Dobrý den, vážení diváci. V rámci série letních výruk se tentokrát podíváme na vinohrady. Konkrétně do výruku tramvají v úseku IP Pavlova náměstí Míru. Čeká nás to poměrně hodně, tak pojďme rovnou na to. Trať vedoucí Jugoslávskou ulicí je v běžném provozu značně vytížená, tomu odpovídal i její stav. Oprava, která probíhá od 11. do 27. července, je tak poměrně vítaným počinem. Odklony tramvají jsou značně různorodé. 22 jede přes Bruselskou a Otakarovu na Kohinor a dále po své trase. Linky 10 a 16 jsou odkloněny přes Krymskou na Čechovo náměstí, kde 16 končí, a 10 pokračuje ještě kousek dál na náměstí Kubánské. V nočním provozu je to ale trochu zajímavější. 57 a 59 jsou sice odkloněny po stejné trase jako linka 22, naproti tomu na 51 je trochu zmatek. Ta je totiž provozována ve dvou variantách trasy. Ve směru od Divoké Šárky je odkloněna přes Bruselskou na Zvonařku, kde je ukončena, a ve směru od Radošovické je vedena z Flóry přes Jiřího z Poděbrad, Muzeum a Bruselskou rovněž na Zvonařku. Vzpomínáte, jak jsem říkal, že toho bude hodně, tak to byl teprve začátek. Z důvodu přestupu na náhradní autobusovou dopravu byla totiž obousměrně zřízena zastávka Blanická. Zde také začíná i končí polookružní náhradní linka X10, která vede přes náměstí Míru kolem Vinohradského divadla, pak Anglickou ulicí a na IP Pavlova do zastávky 11 v Bělehradské. Potom zastaví ještě jednou hned za křižovatkou. Pokračuje přes Tylovo náměstí, Rumunskou se vrátí na náměstí Míru, kde pak udělá kličku přes Korunní a zpátky do Blanické. V noci zajišťuje náhradní dopravu originálně polookružní linka X57, která začíná na Kohinoru, Francouzskou ulicí přijede na náměstí Míru, odkud pokračuje po trase X10 a nakonec se vrací stejně jako přijela zpátky na Kohinor. Navíc k tomu všemu byla jako náhrada za odkloněnou 16 zavedena tramvajová linka 36, jedoucí z Hřeb, respektive z Kotlářky, přes Palackého a Karlovo náměstí na IP Pavlova a končí tady na Zvonařce. Takže poslední pražský obratový trojúhelník byť jenom na chvíli je opět v provozu. Změny se dotkly i autobusové 135, jejich zastávka náměstí Míru byla přesunuta sem do zastávky náhradní dopravy. Sliboval jsem, že je to hodně, a myslím, že jsem měl pravdu, protože na tak krátký vyloučený úsek je to celé trochu složitější, než by se na první pohled mohlo zdát. Na druhou stranu se ale musím dopravního podniku zastat, protože ve spletitých vinohradských ulicích to asi ani lépe vymyslet nešlo. Nicméně to je z dnešní vyčerpávající reportáže všechno. Já vám děkuji za sledování, komentujte, sdílejte, lajkujte. Pokud jste to ještě neudělali, tak odebírejte Metrobus a zase někdy příště. Ahoj!